sobotu 12. listopadu 2016 přivítala domácí SK Sparta Úpice na svém hřišti soupeře z Třebechovic. A jak se na tyto soupeře připravovali? Už ty přípravy moc nebylo. My jsme nechtěli kazit terén tady, jaké je, ale chvilkama jsme trénovali, ale samozřejmě ta příprava už není taková jako po celou tu sezónu. Neustále se potýkáme se zraněma hráčema, takže opravdu dneska za to utkání hrajeme s minimem zdravých hráčů a ještě to počasí tomu moc nenahrává. No, že někteří ještě nastupují s nějakým zraněním, takže doufám, že se jim nic nestane a neobnoví se to. Ale jinak my jsme chtěli dneska doma vyhrát, protože jsme minulý týden přivezli zlatý 3 body ze Sobotky a chtěli bychom na to navázat. Když jsme dneska vyhráli, tak bychom se dostali do takových klidných asi od středních ty tabulky a mohli jsme se dobře připravit na jaro. Třeba Chovice mají 10 bodů, my máme 21. Ty utkání jsou všechny tak vyrovnaný, že opravdu každý soupeř je těžký a záleží opravdu jenom na tom, jak ty kluci k tomu přistoupí a jak budou chtít nebo nechtít plnit naše pokyny. Fotbalové utkání začalo již ve 2 hodiny odpoledne a tak trochu neobvykle byly mezi rozhodčími 2 ženy. Zápas začal velmi aktivně a již ve 4. minutě domácí hráč s číslem 6 Pavel Kejzlar měl šanci dostat míč do soupeřovy brány, ale brankář hostů byl úspěšnější a míč chytil. V 17. minutě hráč v modrobílém dresu ukořistil míč a i přes veškerou snahu domácích vstřelil gól. V 29. minutě hosté zvýšili své vedení a pro Spartu to tedy bylo 0-2. Po 2 minutách se ale i Sparta předvedla a po přihrávce Leoše Vintra skóroval Jan Marel. V 2. poločase měli oba týmy šance, snad možná domácí Sparta i větší, ovšem jim zoufale chybělo pořádné zakončení. I přes veškerou snahu Sparty se nepodařilo vyrovnat a zápas skončil 1-2. Bohužel jsme v poslední utkání sezóny nezvládli, podali jsme snad nejhorší výkon v tomto ročníku. Prostě výkon byl bezkrevný, bez nasazení, bez bojovnosti. Hosté nás předčili hlavně v bojovnosti, proto to utkání tak dopadlo. Neodevzdali jsme maximum. Hodnocení podzimní sezóny je to těžký, protože do 4. kola jsme měli víceméně kádr pohromadě a dařilo se nám od 4. kola. Máme 5 zraněných hráčů dlouhodobě, kteří se ještě doteďka víceméně nedali dokupy. Takže to hrajeme v 11, ve 12 lidech a je to prostě znát. Už ke konci docházely síly, ale já doufám, že do jarní sezóny se dáme dokupy, mužstvo se posílí na nějakých postech, marodi se dají dokupy a na jaře předvedeme lepší hru. 3 cenné body domácí SK Sparta Úpice bohužel nezískala. Doufejme tedy, že nastoupí s o to větším elánem na jaře 2017. Pro televizi ES Lenka Procházková.